Český reprezentant Adam Vlčko!
se skočil výcarský závodník českého týmu MKR Technology Markus Benzinger. Vítězem zcela zaslouženě se v tomto závodě stává po vynikající výkonu soutěžící českého týmu Bagheera International Racing System David Hršecký. Se mi přichází na pódium předat paní Veronika Bartošová, hlavní komisář do soutěžových závodů. Tak David Hršecký si stěžoval, protože bylo moc mokro, tak tady máš ještě přídavek.